Já jsem přesvědčil o tom, že skutečně jsme na křižovatce dějin. Jsme v době, historicky výjimečné době, v jedinečné době lidské civilizace. A to proč? No, v první řadě máme za sebou obrovské množství úspěchů. Velké pokroky v mnoha aspektech, nemusíme zde jmenovat, ale když se porovnáme situaci dnes a situaci před 150-200 lety, tak lidská civilizace je na mnohem lepší stupni vývoje. Máme internet, máme propojení, jsme schopni dělat věci, které bychom si nikdy v životě nedovedli představit. Když si vzpomeneme, jak by se člověk před 50 lety tvářil na naše technologie, tak by si myslel, že se ocitnul úplně v jiném světě, ne na planetě Zemi. A tyto technologie, tyto pokroky za sebou mají skutečnou realitu, skutečné lidské příběhy. Nejsou to pouze čísla, jako na tom předchozím grafu, ale jsou to ty změny, kdy můžeme z totálního marazmu a chudoby můžeme přejít do světa hodnot, do světa štěstí pro většinu lidí. Můžeme. Bohužel je tady ta druhá stránka. A ta druhá stránka je ta protikladné mince, nebo každá mince má dvě strany. Ty technologie, které máme, nám na jednu stranu přináší obrovské pohodlí, obrovské možnosti, ale na druhou stranu mají za sebou veliké hrozby. A to jsou hrozby, které mnozí z nás nevidí, nebo které jsou vidět až vlastně později, až s tím vývojem. A já bych tady jenom krátce zmínil něco, co jsem domnívám, že je důležité zdůraznit. A jsou to hrozby sociálních sítí. Jsou to hrozby toho, jak sociální sítě mohou manipulovat lidi. Algoritmy, které jsou zaměřeny na to, aby čistě z nás dostali co nejvíce peněz, aby nás co nejvíce zaujal, abychom co nejvíce klikli, tak v tom konečném důsledku ty hrozby zvyšují, protože rozdělují společnost. Umělá inteligence, Google a spol. V sociální sítě zjistí, že to, aby zaujali lépe, aby člověk si spíše kliknul, no tak mu dají názory, tak mu dají odstavce nebo nadpisy z jeho bubliny, a nejen z jeho bubliny, ale ještě trošku extrémnější verze, aby ho to zaujalo. To znamená, sociální sítě také fungují dneska, tu společnost ještě zásadním způsobem rozdělují a ovlivňují myšlení lidí a vlastně zásadním způsobem nás posouvají. A to je velký problém a veliké nebezpečí. Rozdělená společnost je jedním z důsledků, o tom ukážu krátce. No a samozřejmě to znamená i ohrožení svobody a je teď vlastně jsme svědky situace, která je z mého pohledu kritická, ne kvůli té nemoci, a ne kvůli tomu, že bychom byli ve skutečně medicínské nebezpečí jako lidé, protože ty důsledky nebo ty medicínské dopady nejsou až tak zásadní, když se podívá na minulost. Ale je to situace, kdy mnozí lidé, pseudodiktátoři nebo snaha o diktátory, té situace zneužívají a vlastně hrozbou, strašením lidí získávají svoji moc. A skutečně ten strach, to je podle mého přesvědčení ta největší hrozba společnosti. No a když se zmínil vzestup ideologií, veliké nebezpečí dnešního světa. To znamená, že my jsme na té hraně. Zde bych demonstroval to rozdělení společnosti, abych uvedl některá konkrétní data. Takže tady vidíte mediánový volič na zjednodušené samozřejmě levopravé ose, mediánový volič demokratů a republikán v roce 1994. A teď se podívejme, jak se rozšiřuje. A to pozor, tohle je průměr za všechny registrované demokraty a registrované republikány ve Spojených státech. To není malá skupina, to je obrovské číslo, takže kdo z vás dělá trochu statistiku, tak může být opravdu šokován s tím, co se děje. Že podívejte, jak se to rozšířilo, co mě snížilo, tak a 2017. Takže to je dneska je to ještě horší. Ale to je situace, jak se rozděluje společnost. Dneska je mnohem těžší, aby dva lidé, kteří volí někoho jiného, aby spolu byli vůbec schopni komunikovat. Dokonce i díky sociálním sítím se děje to, že celé čtvrtě a komunity lidí volí stejně. Ano, protože vlastně ty sociální sítě ví, odkud je člověk, dávají mu ty informace, takže ty manipulace, které existují, jsou skutečně zásadní, abych to chtěl zdůraznit, protože málo kdo si toto docení. Jo, tady je těch 2.17, tak je to ještě horší, nebo 2.15. No, ta situace není naštěstí tak hrozná, jak by vypadalo z výsledků voleb. Ono totiž, skutečnost je taková, že ty extrémy nalevo, ty nejvíc hlasití a extrémy napravo mají čím dál větší sílu. A to i díky těm sociálním sítím. Ale fakticky velká většina lidí je někde mezi.
a neřeší, nejsou aktivní. Je to takzvaná unavená většina. A zde teda máte vlastně výsledky organizace More in Common, nějaké analytické výsledky. Takže vidíme, že lidi, kteří nejsou polarizovaní, je to stále velká většina, ale bohužel k moci a k vlivu se dostávají ty polarizované strany. No a teď jsme v té době. Já jsem přesvědčen, že teď se děje sociální singularita 21. Sociální singularita 21. století a věřím tomu, že tato změna, to, co se děje letos a příští rok v roce 2021, náhodou opět číslo 21, tak jsou ty rozhodující momenty na procesu lidské civilizace. No a jakým způsobem maximalizovat pravděpodobnost našeho úspěchu, nebo respektive co se stane? No samozřejmě lze si představit spoustu katastrofických scénářů. Vidíme, co se může stát. Ztráta demokracie, ztráta svobody, samozřejmě války a další věci. Pokud bychom pokračovali ve status quo, pokud bychom chtěli pokračovat ve status quo, tak se obávám, že svět není udržitelný. Ale na druhou stranu máme ty obrovské příležitosti. Díky technologiím my jsme schopni pokrýt materiální potřeby celého světa, aniž globálně, bez zásadních problémů. Stačí spolupracovat, stačí lépe komunikovat, stačí si více důvěřovat. A to je samozřejmě velký problém, ale nicméně ta změna, ten potenciál je obrovský. No a my potřebujeme nástroje, potřebujeme se zamyslet nad tím, jak to dosáhnout, jak si vybrat tu správnou cestu na té křižovatce. A jedný z mých, vlastně moje primární aktivita v současné době je právě systém D21, systém založený na efektu více hlasů, který to, abychom byli schopni přiblížit se světu budoucnosti, tomu pozitivnímu světu budoucnosti, tak nabízí tento nástroj jako nástroj nalezení konsenzu, jako nástroj komunikace. Je to systém, který je založen na takzvaném efektu více hlasů, neboli každý volič má více hlasů, než je vyhrávajících kandidátů. Takže například, pokud bychom volili prezidenta, nemusíme volit pouze jednoho člověka, ale můžeme například dát hlas třem lidem, každému jeden hlas. Ale o tom za chvilku. Předtím ještě nějaká jenom pro zamyšlení, takové teoretické rozdělení, jak můžeme charakterizovat voliče, demokratické voliče. Tak první možnost je populární kandidát, respektive jak můžeme charakterizovat kandidáty. Tak populární kandidát, co znamená populární kandidát? To je typ kandidáta, kterého mají téměř všichni rádi, u mnoho lidí na prvním místě a je minimum lidí, minimum voličů, které by ho nemělo rádo. No takže takový kandidát vyhraje, nebo měl by určitě vyhrát, demokratické volby musí vyhrát bez ohledu na to, jaký je volební systém. Ano? Pak na druhé straně můžeme mít nepopulárního kandidáta, který je opakem, který prostě prohraje. Ale kde se láme chleba? Co je to důležité? Mezi dvěma typy kandidátů. Tak první je polarizující kandidát. To je kandidát, který je u hodně lidí na prvním místě, hodně lidí ho chce zvolit, je málo lidí, který je na druhém, třetím místě, nebo pro který není až podstatný, a zase na druhé straně je spousta lidí, hodně lidí, kteří jsou proti němu. Že to je typický člověk rozdělující společnost. A takový kandidát, když se vyhrá, tak se svojí strategií bude dále tu společnost rozdělovat, protože on potřebuje získat ty první místa, potřebuje být atraktivní pro tu svoji úzký skupinu voličů. A je to problém. V dnešní demokracii polarizující kandidáti mají skutečně velkou výhodu. Představme si, že máme kandidát, který má zde pouze 21% podporu. Ano? A celý zbytek populace, nebo většina je proti němu, takže 21% podpora a 79% lidí je proti němu. To by určitě vyhrát neměl takový člověk. Ale co se může stát? Může se stát, že zbylí kandidáti si takzvaně rozdělují hlasy. Každý ze zbylých kandidátů má třeba 15% podporu a pokud máme ten nejhloupější nebo ten nejméně demokratický volební systém, takzvaný first past the post, že vyhrává ten s nejvíce hlasy, tak tento polarizující kandidát nejenže může vyhrát, ale pravděpodobně dokonce vyhraje. Takže pokud máme volební systém jako ve Spojených státech nebo v Británii, tak systematicky se děje toto. Děje se to, že je motivující, aby se někdo dostal k moci, tak bude polarizovat, bude bojovat, bude házet špínu na oponenta a tak dále. Výsledky vidíme.
Proti tomu stojí takzvaný střední kandidát, nebo já bych spíš použil slovo možná konsenzuální kandidát. Nikdo, kdo není až tak první volbu pro tolik lidí, ale pro mnoho lidí je jich druhá, třetí volba. Je to člověk, který uspokojí mnoho voličů. Ale zároveň je to člověk, který neštve příliš mnoho lidí. No a v dnešní době je jasné, že pro dnešní demokracii my právě potřebujeme takovéto lidi. Potřebujeme lidi, kteří společnost dokáží sjednotit. Tak a teď mi dovolte uvést příklad hlasování. Vy jste měli možnost si vyzkoušet hlasování na svých mobilech. Pokud jste ještě nevyzkoušeli, tak vás motivuji, hlasujte, můžete vlastně získat cit pro to, jak systém D21 funguje a zároveň tím můžete pomoct v nalezení zajímavých informací. No a tady uvádíme příklad. Představte si, že jsme skupina, mezinárodní skupina lidí, kteří hlasují o tom, kam po celodenní sympóziu půjdou na večeři, do jakého typu restaurace. No a zde teda se hlasuje, vidíte, že prostě většina lidí pravděpodobně hlasuje podle své národnosti, no ale stane se to, že náhodou dva lidé se shodují na McDonaldu. Takže standardní hlasovací systém vybírá McDonald v tomto příkladě. Určitě to není dobrá volba z hlediska celkového užitku, to se pravděpodobně shodneme. No ale systém jednoho hlasu nám dá tuto možná nejhorší volbu. Tak jaké je řešení? No řešení je, nebo jedno z možných řešení, určitě kvalitní řešení, je právě systém D21, kdy v tomto případě každý volič, každý účastník má ne jeden, ale dva hlasy. Takže jak to dopadne? Například tímto způsobem vidíme, že McDonald už žádné dva jiné hlasy nezískal a náš výsledek je konsenzuální, je kvalitní, zvyšuje globální užitek. Protože co se stalo? Stalo se to, že sice ti, kteří volili jako první místo McDonald, tentokrát nevyhrajou, ale pravděpodobně jsou též spokojení s jiným typem restaurace. Ano, ale celkový společenský užitek se zásadně změní. A teď se ještě podíváme, co se stane, když přidáme další možnost k systému D21 a to je hlas proti, to je jako opce, to není to primární důležitosti, ale je to další možnost. No tak McDonald's se z celkového prvního místa dostává na beznadějně poslední. Tento příklad je sice samozřejmě ilustrativní, ale není umělý. A v praxi skutečně takovéto výsledky můžeme najít. A já bych zde ještě jednou vysvětlil, zdůraznil ten takzvaný efekt více hlasů. Takže co se děje? Představme si, že máme standardní demokratický systém, opět pro zjednodušení, máme extrémní levici, extrémní pravici a demokratické konsenzuální kandidáty. Ve standardní demokracii se děje to, že ty okrajové části mají výrazně větší sílu, než by bylo spravedlivé. Prostě mají. Vyplývá to z těch volebních systémů, jak jsem implikoval. Vyplývá i to i z toho, že vždycky ti, kteří jsou extrémnější, tak více křičí. A ta pohodlná většina je potichu. Ale nicméně, volební systém D21 dělá to, že každému člověku, to je samozřejmě spravedlivý systém, demokratický systém, každému člověku dává více hlasů. Znamená to co? Je velmi pravděpodobné, že ti, co jsou voliči extrémní levice, nechtějí nic jiného než svoji extrémní levici. To znamená, voliči těch nalevo pravděpodobně dají svůj jeden hlas té extrémní levici a svůj další hlas velkou pravděpodobností nevyužijí. Analogicky je tomu u extrémní pravice. Ano, takže voliči těch extrémních stran využijí pouze jeden hlas a své další hlasy buď to nevyužijí, nebo využijí jinak náhodně. Když to voliči, ti, kteří jsou ti konsenzuální a kteří mají široký výběr, tak nedojde k takzvanému vote splitting, rozdělení hlasů, ale jejich faktická síla se tímto způsobem zvýší. To je intuitivní vysvětlení principu za systémem D21. No, já jsem zatím povídal teoreticky, ale rád bych vás ujistil, že D21 má hodně praktických aplikací. Již od roku 2013, kdy jsem ten systém vytvořil, tak děláme participativní rozpočtování v mnoha městech a obcích, zde je příklad z New Yorku, děláme hlasování pro nejrůznější organizace. To, co je před námi a to, co je to nejdůležitější, je implementace aplikace D21 právě v politice.
Také děláme teoretické výzkumy, teoretické analýzy. Zde pouze nějaká, dělali jsme průzkumy v senátní volby, exit poly v roce 2018, prezidentské volby, komunální volby i senátní volby 2014. Zde jenom nějaké výsledky. Ty výsledky, to není tak, že systém D2.1 najednou všechno změní a vyhrají jiní lidé. Vůbec ne. Ten systém je kvalitnější, to znamená, to, co se zvolilo předtím dobře, zvolí taky, ale pouze to o něco vylepší, to, co nebylo tak dobře. To znamená, zde vidíme, že rozdíly oproti standardnímu hlasování byl v roce 2014 ze 13 okrsků ve 3 a v senátních volbách v roce 2014 12 okrsků ve 2. Bylo to proto, že ve 3 případech se systémem D2.1 prohráli právě polarizující kandidáti a ve 2 případech to byli kandidáti, u nich, kteří byli vyšetřováni pro korupci. Takže to byly jediné rozdíly, 5 z těch všech možností. A zde bych vám ilustroval průzkum na prezidentských volbách. Vidíme, víme všichni, náš vyhrávající, nebo náš prezident je pan Zeman. Nicméně, pokud by se volil systém D2.1, to byl průzkum na reprezentativní vzorku více jak 2000 lidí, tak pan Zeman, vidíte, že má podporu 35%, ale pokud by lidé měli další hlas, druhý a třetí hlas, tak by nezískal skoro nic. Další hlasy by byly pouze 8%. Je to právě ten typ kandidáta, který se stávajícími pravidly, kdyby pravidla byla jiná, možná se bude chovat jinak. A se stávajícími pravidly je to člověk, který společnost rozděluje. Když to zde vidíme, že situace je úplně jiná třeba u protikandidáta pana Drahoše, který svými druhými a třetími hlasy získává dokonce víc než svými prvními. U ostatních kandidátů je to podobné. Zde jsou analogická čísla, pokud bychom k těm druhému a třetímu hlasu pro přidali ještě hlas proti, jako obce systému D2.1. Tak vidíme, že pan Zeman se tentokrát beznadejně nepropadne až na páté místo. Ale upozorňuji, hlas proti je skvělý doplněk, ale to jádro je již obsazeno ve hlasech pro, protože vidíme, že, a obecně to platí, že kandidáti, kteří získávají ty hlasy proti, kteří jsou kontroverzní, tak také mají málo těch dodatečných hlasů druhého a třetího. Zde je výstup, zajímavý analytický výstup, který porovnává systém jednoho hlasu a systém D2.1, kdy v levé části se vidíme, v jakém procentu volební systém vybere toho nejlepšího kandidáta. A co je nejlepší kandidát v simulaci je to takový kandidát, který maximalizuje společenský užitek, součet užitků. Ano, takže nějaký způsob je zadefinováno. No a systém jednoho hlasu, a zde také vidíme, pokud kandidát je, pokud existuje hodně kontroverzní kandidát, pokud neexistuje hodně kontroverzní kandidát. Takže vidíme, že standardní volební většinou nový systém, first past the post, má tyto výsledky, D2.1 je prostě mnohonásobně lepší. Ano. Zároveň ještě další výstup, který zde není, analytický výstup dokládá, že v případě existence velmi polarizujícího kandidáta, tak volební systém first past the post, ten systém, kdy vyhrává ten z nejvíce hlasů, je dokonce horší než náhodný výběr. Takže v nějakých extrémních situacích je lepší náhodně zvolit kandidáta z populace, než používat volební systém, pokud je to většinový systém. Já bych shrnul ty vlastnosti, mohu se ptat čas? Já nevím, kolik mám času? Tak já bych shrnul vlastnosti systému D2.1. Ta první řadě je to účinný, je to transparentní a jednoduchý. Máme to odzkoušeno na mnoha aplikacích. Skutečně pro lidi je to velmi přirozené, vy jste se mohli vyzkoušet. Prostě místo jednoho hlasu můžete použít 2 nebo 3 hlasy. Dává šanci pro menší strany tím, že máme více hlasů, nebudu zabíjet do detailů. Je oslabuje extremismus, zvyšuje konsenzus, umožňuje najít konsenzus. Podporuje občanskou aktivitu. Představte si, že jdete k volbám a máte celou paletu hlasů. Máte třeba 3 hlasy pro, 1 proti. Namísto toho, aby lidé volili pouze jednu stranu, aby volili menší zlo, je to motivující pro to, aby si lidé zjistili více o svých kandidátech a aby se i občansky vzdělali. A na závěr této bych já zdůraznil pozitivní kampaně. O 180% otáčíme v tomto smyslu demokracie k tomu lepšímu. Jak bude vypadat předvolební kampaň kandidáta na prezidenta?
Představme si, že máme, že kandidujeme na prezidenta, jste vážný kandidát, jaká bude vaše předvolební kampaň. No v první řadě si musíme uvědomit, že aby vyhrál kandidát systémem D2.1, tak musí být schopný přitáhnout ne pouze své primární voliče, ale potřebuje přitáhnout i další voliče, který mu dají svůj druhý a třetí hlas. To znamená, on nemůže naštvat všechny ostatní. Naopak, on bude tvořit přirozenou předvolební koalici, a ta nebude na papíře, a to bude přirozená koalice například v předvolební retorice. My budeme mít demokracii, kde budou pozitivní předvolební kampaně. Jak vy nebo někdo jako pozitivní kandidát bude jednat? No, pravděpodobně řekne, mně se líbí program kandidáta A, já mám program podobný, ještě mám v tomto lepší. To znamená, bude mít soutěž, předvolební soutěž, kreativní soutěž o tom, co kandidáti budou vytvářet. Úplně jiný princip fungování demokracie. To je systém D2.1. No a pokud se nám to podaří, pokud projdeme úspěšně touto sociální singularitou, která se děje teď a která pravděpodobně vyvrcholí příští rok, tak se můžeme na stopy přiblížit se ke společnosti, kterou nazývám H21, H21, Human 21. století, a odtud i název institutu. A to není společnost, kterou by někdo utopicky vytvořil, takhle to má vypadat. To je dynamická věc. My nevíme, jak bude vypadat společnost H21, lidsky ideální společnost, ale co víme, že to bude společnost postavená na lidských hodnotách. To znamená, co je naše objective function, o co se snažíme. My se snažíme maximalizovat hodnoty lidské společnosti, lokální i globální. A k tomuto účelu děláme opatření, kontrolujeme krize, kontrolujeme i COVID, nebo naopak upouštíme a tak dále. A tímto cílem, který je nastavený, tak můžeme konvergovat odpovídající společnosti. A bude to společnost, která určitě podle mého nejhlubšího přesvědčení musí být postavena na svobodě. Svoboda je podle mého přesvědčení vrchol lidských hodnot. Není jediná, ale je to vrchol a je to vlastně ta nejmodernější hodnota, která v minulosti zde nebyla. Pan Kroupa mluvil o hodnotě respektu vůči jedinci jako člověku. Já s tím naprosto souhlasím. To, co on říkal, je podle mého přesvědčení kombinace svobody a zároveň respektu. Takže pokud zkombinujeme hodnoty svoboda a respekt, tak dostane hodnotu vlastně úcty, respektu vůči každému individu jako člověku. A to je tím cílem. Ano? Takže já bych chtěl zdůraznit, ty hodnoty, kvalita našich životů, lidské hodnoty jsou naším cílem. A pojďme se k tomu přiblížit a přemýšlíme, jak toho dosáhnout. A já mohu říci, mohu v podstatě dokázat, že nástroj D2.1 je jeden z těch klíčových nástrojů, který nám k tomu povede. A samozřejmě, ale není to jediný nástroj. Já třeba za sebe se snažím maximalizovat tuto šanci pro nás a mé aktivity zahrnují i další aspekty. Není to pouze o volebním systému, ale je to i podpoře vzdělávání. Projekt Znesnáze, kdy se skutečně férovým způsobem dá pomáhat těm, kteří jsou v nesnázi, a efektivním způsobem. Projekt Participace a projekt nadace Science 2.1, která podporuje přátelství a multioborovou kooperaci a tak dále. Pokud máte zájem, podívejte se na web. A to je tedy to, co věřím by mělo být naše téma pro dnešek a téma pro budoucnost. A ještě jednou bych chtěl poděkovat všem, kteří měli tu odvahu a jít v rizikové době na sympozium a zúčastnit se diskuze. A dovolte mi na závěr říct, že ta společnost H21 je blízko, je within reach, je velmi blízko. Není to ani tak, že se musíme někam daleko natahovat a lovit to. Pouze se musíme zamyslet, podívat a trošku koncentrovat a najít to správné místo a začít myslet a začít lépe vnímat, cítit. Děkuji vám. Děkuji mnohokrát a teď máme znovu prostor otevřít debatu, takže pokud máte nějaké otázky, které byste se rádi položili mezi sebou. Já bych možná měl jeden dotaz.
Předpokládám, že evidentně teda shodujeme se v tom, že volební systém má zásadní vliv na výsledek, že to je silný nástroj. No a vy jste uváděl nějaký indikace, například těch příkladů dokonce existuje hodně, jakým způsobem politici zneužívají situace, mění volební systém tak, aby se jim to hodilo, vys například Orbán, který použije ústavní většinu a z největší část parlamentu se volí většinově, což teď samozřejmě extrémně těžký. Zároveň vyžvememe Itálii v 80. letech, tak to byly prostě jedna změna za druhou, tak aby to nejlépe vyhovovalo vládním stranám. Takže ten vlastně forma volebního systému je zásadní a teď samozřejmě nemůže existovat volební systém, který je nejlepší na všechno, to je jasné, ale nicméně naším cílem by, věřím, mělo být maximalizace užitku společnosti. Kdybychom modelovali jako užitek jednotlivcí, tak součet užitku společnosti. To znamená, pokud budeme formulovat volební systém, který se objektivně, samozřejmě kdyby někdo podváděl k ničemu, ale volební systém, který se objektivně snaží maximalizovat tento součet užitku a z toho vyjde nějaký logický důsledek a výstup, tak pak už pak to nebude ta, vlastně ta hra těch politiků a zneužití systému. A taková změna je, nebo určitě bude lepší už by definition z toho, že se optimalizuje užitek. Já odpovím, pak se rád zeptám. Já s váma jednoznačně souhlasím, ale musíme vždycky vycházet z toho, že jakákoliv instituce a struktura je předmětem změny. Jo? Čili nemůžeme dospět k závěru, že jsme schválili nějaký jako dobrý volební systém. A on je dobrý, jako nediskutujme. Jo? Ale za 20 let prostě vymře část voličů a objeví se noví voliči, celkem dost, a jejich spokojenost s tím volebním systémem může být daleko nižší. Promění se charakter, mimochodem podle mě třeba pro ty volební systémy a pro volební kampaně, jako součástí volebních systémů, naprosto klíčová je transformace médií. Sám jste ji zmínil, jo? Ty sociální média jsou naprostá katastrofa pro ty volby. Ale ona už televize byla hloupá, jo? Protože v podstatě jako strany ztratily potřebu mít členy, který v hospodě vysvětlovali, proč volit tuhle stranu a ne jinou stranu, protože jim k tomu stačí televize a dneska jim k tomu stačí prostě Facebook. A já si myslím, že nelze jako vycházet z toho, že se to prostě petrifikuje. Stejně jako se bude diskutovat každých 5 let, jestli ústava je nebo není dobrá, tak se nakonec bude diskutovat i ten volební systém. A vlastně jediná cesta, kdyby to jako bylo jinak, by byla, že byste revolučně ten volební systém vůbec neměl a nahradil ho něčím jiným. Já jsem zmínil třeba ten delegátský systém, jo, systém imperativního mandátu. Uměl bych si představit to, co vždycky hlásal Rousseau, že dělíme to jako přímou demokracii, to je to, co se dělá ve Švýcarsku na té lokální úrovni, což by zase umožňovalo ty technické prostředky, které dneska máme. Jo? Že by si lidi v 6 večer klikali na internetu, pro co hlasují, pro co nehlasují a v podstatě by se tím tvořil jako plebiscit. Má to samozřejmě svý velký rizika, já jsem proti tomu, musím říct. Jo? Ale byla by to alternativa určitá. Nicméně bez pochyby platí, že je možný v určitý společnosti potřeba jako řešit, jaký charakter ta společnost má, zavést volební systém, který může přinášet spravedlivé, dobré výsledky a může poměrně dlouho fungovat. Jo, jsem o tom hluboce přesvědčen a mimochodem, když se podívám na Polsko, tak to tak je. Oni prostě volební systém v roce 1995 změnili a výsledky voleb v Polsku jsou důvěryhodný a většinou společností přijímaný. I tou, která prohraje. Oni řeknou, že prohráli prostě proto, že jich bylo málo a ne proto, že něco bylo špatně namalované. Jestli můžu já jednu otázku. Mně přišlo, že ten váš systém jako velmi dobře pokrývá tu oblast většinového volebního systému. Jak byste ho ale vnášel do volebního systému proporčního? Jo? A jak by tam jako, jakou roli by tam hrály politické strany, za něž by ty kandidáti se prezentovali? Ano, to, jak jsem to popsal, byl vlastně systém, kdy je jeden vítěz zná například prezidentské volby, případně senátní volby, což mimochodem pro český senát D2.1 je nejen zlepšení, ale i zásadní zjednodušení, že jo, protože druhé kolo nemá účast a tak dále. Ale pokud bychom se ptali na proporčnost, a to znamená a verzi D2.1, což je parametrický systém, zdůrazně, to není pevný počet hlasů, to je parametrický systém, kde jediné pravidlo, že je
počet hlasů větší, než je vyhrávajících možností. Ano? Takže to, co by byla verze pro parlament, která je více proporcionální, tak by byly dvoumandátové obvody a 4 hlasy pro, takže dvoumandátové obvody a 4 hlasy pro, případně ještě jeden minus, ale to není to podstatné. No a potom to by bylo na delší diskuzi analyzovat, jak je to, hodně to proporční verzu oproti stávajícímu proporčnímu systému. Dá se ukázat, my jsme na to dokonce měli výzkumy, že ten systém je v jistém smyslu více reprezentativní, protože například strana, která nepřekročí 5%, by měla některé své reprezentanty. Ano. Zároveň je tam částečný většinový efekt, protože jsou to dvoumandátové obvody, takže vyhrává první a druhé místo a tak dále. To je velmi složitá analytická věc, ale ty výsledky jsou velmi zajímavé analyticky. Co se týče politických stran, tak je pravda, že v tomto přístupu význam politických stran slábne. Nemizí, ale slábne, protože politické strany jsou ty, které nominují svoje kandidáty. Takže v případě dvoumandátových obvodů politická strana 2 kandidáty a lidé volí konkrétní osobu. Má to ty pozitivní aspekty, že politická strana je nucená si kvalitně vybrat. Protože když dá prostě něco jiného, když máme anonymní kandidátní listinu, kdy na přední čelní místa se mohou dostat i lidé, kteří jsou nějakým způsobem souzněni s politickou stranou, například její podporu a tak dále, tak to se v tomto systému nedá. Ale je pravda, že slábne vliv politických stran určitě ale nemizí. Děkuji. A jsme v mírném časovém skluzu, proto si dáme 3 otázky, takže poprosím, možná rovnou se hlaste, aby jsme zmapovali, které 3 otázky. Vidím 1, 2, 3. Tak. Takže poprosím, první jste byla paní vzádu s červenou bílou rouškou. Tereza Krištofová, Rekonstrukce státu. Já bych měla dotaz asi na pana Janečka. Jako velký problém české politiky vnímám hlavně to, že lidé nejsou ochotní aktivně kandidovat a vlastně účastnit se toho politického boje, že vlastně i ta politika má určitou nálepku žumpy, špíny a tak dále. Nakolik nebo do jaké míry to vlastně jiný volební systém, který upřednostňuje ty konsenzuální kandidáty, může zlepšit, případně v jakém horizontu, pokud by se ten volební systém opravdu zavedl na celostátní úrovni, v hlavních volbách, ve sněmovních volbách, by se to vlastně mohlo nějakým způsobem posunout a zlepšit. Mm-hmm. Jestli to je třeba na 2, 3 volební cykly, anebo je to opravdu dlouhodobá záležitost. Děkuji, ano. Jednoznačně všichni asi zde souhlasíme. Existují samozřejmě výjimky, jako zde Jan Horník nebo Václav Láska, obětaví lidé, kteří do toho systému jdou, ale ten systém je velmi nepříznivý pro čestní lidi. A už z toho důvodu, že aby člověk mohl uspět, tak je to extrémně těžké, musí to šíleně vybojovat, anebo prostě musí být v nějakém smyslu preferován. A teď u systému D2.1 je celkem evidentní, že vlastně, jak to říct, nikoliv mainstreamový kandidát má velikou šanci, třeba v tom Senátu, tím, že je víc hlasů. A znamená to také, to implicitně logicky implikuje, že teda, prostě to implikuje, že se zvýší nabídka lidí. Ti lidé, kteří do politiky nejdou už kvůli tomu, že prostě by třeba neměli šanci a že to není dostatečně kvalitní systém, tak více lidí tu svoji nabídku dá, více jich bude zvoleno a pak v dalším kole se to ještě zlepší dále. Ano, takže jak jste správně poznamenala, vlastně ten efekt změny by byl hned zásadní, 73%, a v dalším kole řekl bych velká většina toho zbytku. Myslím si, že to není vyloženě dlouhodobá záležitost, ale jedny volby a ještě jedny následující, aby se dostalo blízko nějakého ekvilibria lepšího. Děkuji. Tak já moc děkuji a poprosím druhou otázku, nebo tak myslím, že vy jste byl první a potom třetí dáme z první řady. Takže poprosím 4. řada, černá rouška. Děkuju. Já mám asi dotaz taky na pana Janečka a ten dotaz bude, jo, Čokře Hejduková z Mladých Pirátů, jestli vám ten systém nepřijde jako příliš komplikovaný, to D21, protože máme, jako, já chápu, že pro nás, co tady asi sedíme, to komplikované nepřijde, ale já si myslím, že Česká republika má spoustu jako lidí, kteří těm volbám sotva přijdou a když tam přijdou, tak třeba ani jako nemají ten jako čas nastudovat si ty kandidáty, takže prostě volej toho, koho vidějí na nejbližším billboardu a hoděj mu to tam. Jasně. A to je prostě, a já si myslím, že tohle může způsobit, že spousta lidí prostě k volbám by systému D21 vůbec nešlo, protože to bylo prostě příliš komplikovaný pro ně.
Jo, tak dokonce, já si troufnu říct si dokonce, že to naopak, že to je jednodušší než ty stávající systémy a máme k tomu důvody, máme to hodně otestováno na participativním rozpočtování při ostatních volbách a opravdu máme zjištěno, že to lidi šíleně baví. Nevím, kdo z vás si, nebo významná část, ale prosím, vyzkoušejte si všichni to hlasování. Když si potom vybíráte z těch zajímavých možností, tak je to velmi uspokojivý, to, že člověk nemá jenom jeden hlas, nemá to jenom menší zlo, ale může si vybrat celou paletu. A ten systém je jednoduchý, ten je velmi transparentní. Prostě jeden hlas, jeden bod a pak se sčítají body. Nic jiného. To není jako v single transferable vote nebo podobné systémy, které jsou single transferable vote, je extrémně složitý a dokonce ještě, no, dokonce nepříliš kvalitní, ale to je další téma. Ale takže ten systém, tím jak, že jeden bod, jeden hlas, tak funguje dobře a my skutečně máme ověřeno nejen na průzkumech, ale i na praktických hlasováních, například to participativní rozpočtování. A děti hlasují systémem D2.1 na mnoha školách v dnešní době. Dokonce taková, jsem se náhodou dozvěděl nedávno, že jeden student gymnázia našel D2.1 a zpropagoval toto hlasové profesory a celá škola hlasovala systém D2.1 úplně nezávisle. Takže ta složitost tam není. Je to opravdu to, že člověk hlasuje pro to, co se mu líbí. Nejsou tam žádné složitosti, žádné přepočty a tak. A jinak máte pravdu, že pak je složitější výrazně chápat, proč to funguje, jak to funguje. To je další věc. Ale k tomu, aby člověk kvalitně odhlasoval, není potřeba ty detailní znalosti. Děkuji. Děkuji. Já poprosím třetí otázku z první řady. Yes, my name is Judge Seal and I'm very sympathetic to your approach, but I think before... we need a more fundamental change of our political system. First, direct presidential elections polarize by nature, and they create quite often, if you have two limited basic elections, a parliament, which quite often USA, France, or other countries have other majority. So it's a stalemate. So I'm completely against and out of the German experience of Weimar Republic with Hindenburg preparing the way for Hitler. In Germany after 49, we decided to have a no direct presidential election, I think for good reason. Second, we don't have a referenda on the national level because also there you can only say yes or no. It's polarizing. Mm-hmm. And often referenda are used as in Switzerland for other purpose, or you have negative coalitions, the extreme right, extreme left, like in Italy, Matteo Renzi, with this constitutional reform referendum, block each other. Mm-hmm. And for your model, in countries where there's not a majority rule like Britain or USA, we have 30, 40 parties for the parliamentary elections. So distributing your votes on these 30 or 40 parties might create an imbroglio. So an imbroglio, more or less chaotic majority like you found in Italy where they have no minimum threshold. So I think, and last point perhaps, having a double chamber construction like yours and in Germany and many other countries, they block also quite often each other because of different majorities. So I'm thinking your model would only work out if you have only one election, clear election with the parliament as the only source of power. And last point, in Lower Saxony in Germany, we had for many years municipal elections, electoral system, where we had three votes, you may know it, and we could put the three votes on one person, on two persons, or three persons. Unfortunately, I would say it was abandoned because most citizens found it too difficult to choose between 25, 30 candidates for a municipal council, sometimes 40. They didn't know everybody well, so we returned to party preferences. So I think your idea is great, but I think we need some fundamental changes
within our political system structure to be applied to. Pokusím se jenom shrnout, protože ne všechny máte překlad. Že v zásadě myšlence velmi sympatizují, nicméně vidím minimálně 4 body, které je důležité zvážit. A že než jenom změna volebního systému, je zde nutná změna politické kultury. Za prvé, přímá prezidentská volba je ve své podstatě polarizující. Za druhé, ve chvíli, kde máme Senát i parlament, tak se může vytvořit, situace ve chvíli, kde se blokují navzájem. Dále ve chvíli, kdy k volbám jde velké množství politických stran a nemáme minimální procento, tak může nastávat chaos. Ten čtvrtý bod. Pamatuješ si? That will come. So your 4 points were the polarization of the presidential election, the fact that the upper and the lower chamber can create a stalemate, the fact that too many political parties can create chaos, and the 4th point was? A to, že referendum jako nástroj může též být polarizující v tom, že je to ano a ne a měl by se používat jenom v příslušných situacích. Dále následně uvádím příklad v nižší Lower Saxony. Ve chvíli, kdy jsme používali právě systém více hlasů, tak lidi museli vybírat z velikého počtu kandidátů a často se v tom ztráceli, protože ty kandidáti jim nemuseli nic nutně říkat a proto jsme se vrátili k volbám, které používají právě spíše stranický systém politických stran. Tudíž sympatizuji myšlence, nicméně myslím si, že změna politické kultury je to, co potřebujeme a je potřeba pár upřesnění, aby fungoval. In general, I absolutely agree that the change in culture is necessary, but who is the first egg or pullet? So we need to make changes to change the structures. I would just say, because it will be an involved discussion, but the one thing you said that there could be a turmoil, a complication because of both parties. Here it really, it's important to realize that with D21 there is this majority effect. We might have jednomandátový single seat voting districts with multiple votes, let's say 2 or 3 votes, where one candidate wins, there is a significant majority effect. So if you were to apply this instead of proportional system, based on our data, and also if you think of it more, it would further strengthen strong political parties. It would not be bipolar system like US or Great Britain. It's a big jump if you have multiple votes versus only one vote, yeah? But it would be much less representational. So that could be a great alternative for Czech Senate, where Czech Senate you have majority system, but you have 2 rounds, you need to vote in the second round, people do not come to the second round, which is in 2 years. So it's 1 round system with 2 or 3 votes for each voter is this change, which is a little bit towards proportion, but not so much. On the other hand, if you take the parliament, there I was mentioning the 2-seat voting district with 4 upvotes, and then you can do the analysis. We have done a lot, and actually it does, it corresponds. It is actually quite makes sense. What will happen is that such a political party, which is consensual, will strengthen, being big or small. So due to the majority effect, if there is a big party which is relatively consensual, which can attract other votes, this party will probably even strengthen, which means that forming a government will be simple. On the other side, a party which is small, which doesn't cross the 5%, is likely to, which is consensual, like Green Party in the Czech Republic, it would have had several, 2 or 3 candidates. We did a rigorous polls. And who would lose would be non-consensual parties. Like, for example, the communists, the last election, they had like 12 or whatever percent, and they would drop just due to the effect of multiple vote, without the down vote, without the minus vote, they would drop to 7 or 8%. Yeah. So the non-consensual one weaken, and the more consensual strengthen, being big or small. So the representation is quite kept, just a little bit shifted. Yeah. And so the data do not suggest that there would be any turmoil. Of course, you could, if you were to do D21 with many votes, like with many candidates, with many votes, then it could happen to what you are saying. Yeah, but there is this threshold, 2 votes. There's a huge, big difference. 1-seat voting district with D21, 2 seats, it's a big difference. And then adding other seats is probably not useful. Já poprosím o velmi stručné shrnutí odpovědi v češtině. Tak já bych jenom jsem odpověděl v tom, já jsem si vyjádřil k jednu pointu, že
takový systém by mohl přinést chaos, protože by bylo hodně lidí, hodně stran, tak jsem argumentoval tím, že tam je takzvaný většinový efekt, že pokud je to jednomandátové obvody, tak to určitě nenastane, tak je to, tak by ten systém byl méně reprezentativní než dnešní parlament. A u těch dvou sít, kdy vyhrávají teda první dva lidé, tak je to velmi zajímavá situace, kdy na základě našich průzkumů a i na základě, je to konzistentní s tím, co by člověk očekával, strany, které jsou více konsenzuální, posílí, i ať je to už velká strana nebo malá. To znamená, při minulých parlamentních volbách, kdy jsme dělali detailní průzkumy, tak by měly reprezentovat strana zelených a i předminulých a tak. A naopak by zásadně oslabili komunisti. U silných stran vlastně středově silná strana pravděpodobně buď to docela oslabí, anebo posílí, záleží, jak je konsenzuální. Takže mnohem víc než o počtu stran je to právě o tom konsenzu. Děkuji. Děkuji mnohokrát obou a my teď pomalu přejdeme do přestávky a sejdeme se tu znovu v 16 hodin 12 minut, prosím. Velké poděkování.